Čau, já jsem kluk z Prahy, aktuálně na výletě ve Spojených státech amerických a teď se nacházím ve státě, který se jmenuje Nebraska. A v Nebrasce žije víc než 5% lidí, kteří mají český původ. A právě proto se tady nachází město, respektive vesnice, která se jmenuje Prague. Za mnou vidíte Prague Post Office, je tady i hřbitov, kde je plno českých jmen. Ulice tady mají český názvy, je tady i místní radnice, kam jsem se zašel podívat. Potkal jsem se s milou paní, která nebyla starostka. Když se vám tady rozbije auto, opraví vám ho pan Kubík, můžete si zajít i do banky, anebo si tady dát pivo. Je tady i místní kostel, kde taky najdete český jména. A samozřejmě odpad vám vyvezou popeláři z Village of Prague. A jediný místo, který je aktuálně otevřený, kam se můžeme jít ohřát, je tamhle Koláč Corner. Vítáme vás, tak se jdeme podívat. Místo, který se jmenuje Koláč Corner, je spíš taková hospoda, nicméně si tady můžete dát český pivo, ať už čekvar, protože se budějovickému budvaru tady nesmí říkat budvar, anebo si můžete dát Plzeň, ale to hlavní, co tady můžete zažít, je, že tohle místo vlastní pan Němec a pan Němec má tenhle ten skvělý akordeon a rád vám na něj zahraje, protože jeho tatínek měl i kapelu, takže to tady uvidíte na stěně. Prague, Czech Republic to Prague, Nebraska, USA. The Praha Polka. Když mě opustili Prahu, slunce svítilo. Když mě opustili Prahu, slunce svítilo. V hospodě je plno věcí, které vám připomenou Prahu nebo Českou republiku a je tady několik zajímavostí. Ta jedna je, že tady mají fotku největšího koláče, který tady upekli v roce 86 a sami pak ten rekord překonali v roce 92. Takže tady v Praze v Nebrasce udělali největší koláč na světě. No a celou dobu tady koukám na tričko, na kterém je napsáno Drink a Bulaček. A nevěděl jsem, co bulaček je, tak jsem se pana majitele zeptal a on vytáhl takový zmražený velký sklenice. Takže to je otázka na vás, jestli vy víte, co to je bulaček. Já to teda nevím a nejsem si jistý, jestli něco takového skutečně českýho je. Pan Němec tvrdí, že jo. Místní nám říkali, že se můžeme ještě podívat do Brna, který je odsaď asi 7 mil, ale to jsem si řekl, že si necháme ujít. Nicméně, asi 200 km odsud, v jiném státě, ve státě Kansas, je jiná americká zajímavost, kde vás naučím anglické slovíčko na závěr. No a jenom kousek od Prahy se nachází tohlensto zajímavé místo, kde bych vás rád naučil na závěr anglické spojení. A to je in the middle of nowhere, uprostřed ničeho, protože to právě teď jsme. Ale nejen in the middle of nowhere, ale taky jsme in the middle of the United States of America. Protože právě tady, tamhle na tom bodě, je přesný střed Spojených států amerických. Ne tak docela, jenom těch spodních 48, když vynecháte Aljašku a Havaj, tak tady je ten střed. A je tady neuvěřitelná zima. So we're in the middle of the states, in the middle of nowhere. That's amazing.